Ahoj, tady Korejmach, mám pro vás pokračování dílu o amuletech a talismanech, respektive chci vám ukázat dva další typy předmětů, které u sebe člověk může nosit. A budu občas koukat dolů, protože tady mám kočku naši. Tak, pro zopakování, amulet je většinou přírodního původu, nalezený nebo jiným způsobem získaný. A většinou není nějak upravený k určitému účelu. Slouží většinou k ochraně a nebo k neutralizaci nějakých energetických vlivů. Zatímco talisman je většinou člověkem vyrobený a mívá na sobě různé znaky, třeba astrologické, anebo ani nemusí mít znaky, může to být třeba symbol zvířete a podobně. Tak, kromě těchto dvou základních typů, velkých hlavních typů, kterým jsem přiřadila určité podtypy v minulém videu, tak můžete se setkat také s takzvaným kouzlem pro štěstí. Anglicky tomu říkají charm. A tím může být nějaký dárek, třeba andělíček, slon nebo zvoneček, který je pro štěstí, nebo podkova pro peníze a podobné věci, které slouží k tomu, aby přinesly člověku štěstí nebo ho chránili určitým způsobem a jsou většinou darované. Může tím být také nějaký kámen. A takovéhle kouzlo pro štěstí si můžete v podstatě vytvořit i sami tím, že si vezmete na, řekněme, nějakou zkoušku, nějaký předmět a budete poté věřit, že vám přinesl štěstí a opět si ho vezmete. Takže tímto způsobem vznikají tyhle předměty také. A já jsem třeba nosila tyhle ty dva kameny sebou na zkoušky. To je tyrkis, respektive tyrkenit. A zřejmě nepravý. A tohle je opět v podstatě nepravý, obarvovaný avanturín, zlatý. Takže tyhle ty dva jsem měla, abych dobře mluvila a dobře zářila na zkouškách a přinášely mi štěstí. Takže to je přesně takový ten případ toho předmětu pro štěstí. Kromě toho můžete používat ve své praxi ty kouzlíčka pro štěstí v podstatě používá leckdo. Ale ve své magické praxi můžete používat ještě takový speciální typ amuletu nebo talismanu. Jedná se o token a v podstatě by to měl být spíše talisman, jelikož k němu přidáváte určitým způsobem svoji vůli nebo nějaké svoje prvky. Nebo nějaké věci, které do něj vložíte, ne přímo třeba ze sebe. Takže token a tohle je třeba typ tokenu, který jsem dříve využívala a už nemá funkci nyní, nebo nemá tu tokenovou funkci. A takhle třeba může vypadat klidně taky jako takový klasický talisman. Jak jako amulet, tak jako talisman může vypadat. Token je předmět, na který navážete ducha a pomocí něho, když ho stisknete, tak s tím duchem můžete snáze začít komunikovat. Pakliže bude třeba v jiné dimenzi nebo daleko, tak ho tím v podstatě můžete volat. Tenhle token vznikl tak, že jsem ho měla na spiritistické tabulce jako ukazovátko. A často může takové ukazovátko na spiritistické tabulce v podstatě nalákat toho ducha a on skrz to ukazovátko ukazuje třeba ty písmena, nebo ano, ne, nebo skrz kyvadlo. A taková věc se může načas stát tokenem. A nebo se můžete s jednotlivými duchy domluvit, že budou mít přímo nějaký určitý token, jako mohl být třeba tento. Je v tom samozřejmě rozdíl oproti tomuto, což je moje dračí vejce, které jsem vám ukazovala i právě v minulém videu, jakožto typ škapulíře nebo nositele ducha. Takže tento kámen, když jsem ho sehnala, tak už měl na sobě navázaného ducha dračího. A proto mu říkám dračí vejce. A tento duch byl v tom kameni. Byl totálně svázán s tím kamenem. Takže byl tam, kam se ten kámen hnul. Zatímco tento duch si může lítat, kde chce a ve chvíli, kdy s ním potřebujete komunikovat, tak ho zmáčknete. Tento kámen už nyní funguje taky jinak, ale abyste měli představu, jaký je v tom základní rozdíl. Takže to by bylo doplnění amuletů a talismanů, jedních z nejstarších pomůcek magických, které můžete používat nebo které se dříve používaly a používají se dodnes. Budu se těšit příště.